Napadený Younes vydává prohlášení, které začíná slibně. V posledním čísle neblaze proslulých hlasů z Nučic hodilo po mně blátem individuum štítící se práce, notorický lhář a alkoholík, pan redaktor Papík. Každý, kdo zná mé šediny, ví velice dobře, že jsem již přes 40 let šťastně ženat. A nemusím snad opakovat i, že má minulost je tak bílá, jako má vrána. V městě i v okolí znám mi každé malé dítě. A nyní přijde na sklonku mého života ničemný padouch, trestaný pro nesčíslné přestupky, a bude mě tvrdit do očí, že jsem někoho sprznil na svá stará kolena. To by nešlo, pánové. Náš volební boj musí mít jistou mravní úroveň. A já proto jménem svým a jménem své strany agrárního porozumění žádám výkonný výbor strany ochrany a osvobození ducha a majetku, aby vyloučil okamžitě ze svého středu, řeknu to přímo, toho mizeru. Já sám jsem již v zájmu náležitého ocenění mravní schátralosti na toho bídáka Papíka podal žalobu. Josef Younes, břidlice, lepenky a cementové tášky. A tu teprve nastala generální zpověď. Vycházely pěkné věci najevo. Občané se nestačili divit, jací vyvrhelové řídili do poslední chvíle osudy města. Zloději! Kde jsou peníze za prodaný cukr? Teda to. Ale jambor, jak to bylo s tou fůrou brambor pro obecní chudinko? Nevím, o jakých bramborách to tentokrát mluvíte. A co ty, Karle? Smilníš na obecní. A přitom máš dost domácího. Ano, ano, to je pravda. Dvě krávy má. A malé telátko. Beránku boží. Takový smilník a keťas musí být z veřejnosti odstraněn. A vám, vy dvě cyklické kabrhelky, radím, abyste se místo o politiku starali o svůj pravidelný cyklus v té vaší lize. Tak si dej pozor, aby se ti výsledky voleb nevrazily do zadnice, abys mohl na ní zdravě sedět. Najdeme společný jazyk. Drž hubu! Ano! Co já? Ty jsi prase! To stejně hudo! Co se prase? Rozumějte se! Všechny!